Určitě si myslíme, tam je určitý progres nebo posun. Problém, který tam trošku cítíme, je ten, že tam máme třeba velmi slušný nebo silný pasáže v té hře, ale v nějaký ten okamžik najednou to mužstvo jakoby vypadne z té své role. To se stalo prakticky v každém tom utkání, který jsme odehráli, takže to je takový úkol samozřejmě pro nás postupně tyhle ty příčiny najít a samozřejmě odstranit, aby se nám to nestávalo, aby jsme byli schopni to utkání prostě plynule dohrát do dobrého výsledku a i dobrého výkonu. Někdy to může být otázka uspokojení a tak dále. My samozřejmě ty věci analyzujeme, asi ještě, když budu přímý, úplně pojmenovat neumíme, ale hledáme to, uvidíme, je to o nějakém hledání takový ty ideální sestavy. Někdy už to máme namyšlený, vždycky se nám někdo zraní, vypadne někdo třeba jeden, dva hráči, takže pořád je o tom takovým, aby ta sestava se ustálila, aby ty hráči se na sebe zvykli, aby ty automatizmy, na kterých pracujeme, aby prostě byly zautomatizovaný, aby byly samozřejmý a to pak v té hře samozřejmě je víc a víc vidět a pak ty hráči, když vyhrají, tak samozřejmě získají sebevědomí a všechno to jde postupně nahoru, takže já doufám, že v tomhle trendu to nějak bude pokračovat a že to bude lepší a lepší. Všechny ty týmy se samozřejmě připravují na soupeře i na vlastní hru, takže samozřejmě určitě se dá očekávat, že tyhle ty hráči budou v nějakým větším režimu, soupeř se jich bude daleko víc všímat. My samozřejmě jsme rádi, že vlastně Vaštůvka, Friedrich, Buchta, Jaroň, Kaloč, v sestavě vlastně bylo 5 odchovanců baníkovských, takže to si myslím, že je velmi dobrý, že to je taková nějaká cesta, kterou si myslím, ten Baník do budoucna určitě by měl se vydat. Jsou tam velmi dobrý křídelní hráči, ať Peťa Jaroň, ať David Buchta odehráli, myslím, velmi dobrý utkání, byli nepříjemný pro soupeře, takže my doufáme, že na to navážou a že budeme úspěšní doma. Myslím, že to bude jiný utkání, samozřejmě soupeř taky z těch 3 utkání vytěžil 1 bod, je na předposledním místě, takže samozřejmě dostává se pod výsledkový tlak. My samozřejmě naopak se spíš díváme na tu horní polovinu té tabulky, takže samozřejmě chceme to utkání zvládnout, chceme vyhrát a chceme se posunout zase o nějakou tu příčku výš, aby jsme postupně víceméně po té podzimní části si mohli říct, že jsme co nejvíc, kde až to bude samozřejmě ukáže až čas, ale myslím, že to utkání bude jiný než ze Zlína. Tak musím říct, že v tréninku pracuje velmi dobře, ale je tady strašně krátkou dobu, abych teď dělal nějaký závěr, nějaké hodnocení, musí dostat nějaký prostor na určitou aklimatizaci, aby se s tím zžil, aby ho poznal tým, on poznal svý spoluhráče a tak dále, takže on teď musí přes nějaký tyhle ty časový úseky, který mu trenér dá, prostě přesvědčovat o tom, že tam patří a uvidíme po pár kolech, jakým způsobem se to bude vyvíjet. Nevypadl nikdo další, takže víceméně ty hráči, kteří nějakým způsobem byli mimo, tak ten stav je lepší a lepší, takže dá se říct, že dneska už trénuje Liška nějakým způsobem, Almáš je pořád otazník, ale je tam výrazný posun, takže uvidíme i směrem k tomu utkání, jestli nakonec půjde nebo nepůjde, to se víceméně trenér s ním domluví zítra.